Ahojte, vítejte u mého dalšího videa. Dneska si uděláme takovou tvarovou buchtu. První korpus bude čokoládový, pak bude tvaroh a pak bude světlý korpus. Není to z mojí hlavy, je to recept, který dělávala moje babička, ale znám ho už dlouho. Tak si to pojďme udělat. Ale nikdy jsem ho nedělala sama, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak, nejdřív si uděláme tmavý korpus a potom ten světlý. Co na ní budeme potřebovat? 300 g polohrubé mouky, 100 g moučkového cukru, 100 g vzniklého másla, 25 g kaká, 1 vejce, půl prášku do pečiva a 10 lžic vody. Takže tady máme směs, kde máme tu mouku s tím moučkovým cukrem a kakao, prášek do pečiva. Tak si to přesypeme do misky. Já mám robota, vy můžete ručně, to bude takový těsto, který se potom bude válet. Přidáme tam vajíčko a to změklé máslo. A těch 10 lžic vody. Trochu jsem si předehrála na 180 stupňů. A to čokoládové těsto jsem si vymačkala tady takhle na plech, vyložený pečícím papírem. Tady mám zadělaný světlý těsto, já vám řeknu, co na to budete potřebovat. 200 g polohrubé mouky, 200 g krupicového cukru, 200 ml oleje, 5 lžic vody, 3 vejce celý, 1 lžička cukru vanilkového a půl sáčku prášku do pečiva. To zamícháme. Tak, máme udělané to těsto. Těsto máme hotové a teď tady mám prázdnou mísu, do které si dáme 750 g tvarohu. Já mám tady ten klevr, ale může být jakýkoliv měkký tvaroh. Takže přidáme tam. Tak, máme tady ten tvaroh, přidáme tam 100 g moučkového cukru, vanilkový cukr, jednu lžičku a 2 celá vejce. A zamícháme. Tak, podíváme se, jestli máme to čokoládové těsto dobře uhňácené na tom, aby nám někde nebyly mezerky. A dáme tam ten tvaroh na to. Pěkně rovnoměrně. A ho tam dáme. Tak, aby nikde nevyčuhoval ten černý základ. A zároveň byl ten tvaroh rovnoměrně. Teď tam dáme to světlé těsto a pak už to bude jenom do trouby. Tak, buchtu máme hotovou a teď si ji dáme do trouby na 40 minut.